don't care what you're doing to me. I've been down in the ruins so deep. All the games that you played, all the love you've forsaken, you let it slip away. Oh, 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 oh. You don't care what you're doing to me. Every setback, every mishap, every time you say you're gonna change. Say you get it, you regret it, I forgive it, but you stay the same. You should cry an ocean for me, for the dumb shit and the damage you've done. Cause I've been crying oceans for weeks. Try to fight it, but I'm drowning alone. Tak ahoj, já vás takhle chci pozdravit, my jsme s maminou šli do města, je neděle, je pěkně, příjemně, zase jsme si dali oblíbenou kávičku v oblíbeném podniku, no a už pomalu to budeme směřovat domů, takže jsem vás jenom takhle chtěla pozdravit, mějte se moc pěkně, ahoj. Ahoj, krásnou neděli všem, já už se vám hlásím z domova, udělala jsem vám tam pár prostřihů. Z Brna my jsme se s maminkou tak spontánně vypravili kolem 10:30 do centra města, protože začalo být krásně svítit sluníčko, i když byl studený vítr. Ale stejně nás to neodradilo. Manžel měl totiž nějakou práci, do toho se mu hojí vlastně ty rány s těmi zuby, takže samozřejmě neměl náladu, tak jsme ho nechali chvilku v klidu a na 2 hodinky jsme si zajeli do centra. Bylo to bezvadné, prošli jsme z celé staré město v podstatě. Zase jsme skončili na kávičce v našem oblíbeném hotelu Internacional, protože tam bývá klid. Je tam překrásný lobby bar s kavárnou stylový, taky se vám tam dala zase záběry. Tam chodíme vždycky na cappuccino, vždycky nějakou vodu nepelivou nebo čerstvě vymačkanou pomerančovou šťávičku. Je to tam takové příjemné, má to úroveň. Tam páni číšníci jsou strašně fajn a hlavně profesionálové, jste hned obsloužení. Je to hlavně úplně v centru Brna, je to na ulici Veselá, ten hotel Internacional, kousíček od České, od náměstí Svobody, takže opravdu jsme tu měli všude kousek a hlavně my chodíme tam z toho důvodu. Tam je sázka na jistotu. Dobrá káva, výborná obsluha, krásné prostředí. Nechci někde experimentovat, jo, když prostě člověk už to tam velmi dobře zná. My jsme si samozřejmě udělali hodně kroků, opravdu jsme to celé obešli. Co je příjemné třeba tady u nás v Brně, že o víkendu je tady opravdu klid. Jenom chodí třeba mladí nebo rodinky s dětmi, ale je toho minimum, takže není Brno ucpáno jak v týdnu, v pracovním dni. Právě proto kolikrát jsem říkala, že třeba kameru neberu nebo záběry moc nedělám, i když do města chodím prostě několikrát týdně, protože všude je narváno. Narváno a když poletujete, vyřizujete úřady nebo jdete někam na schůzky, tak opravdu nemáte už čas nebo si ani nespomenete, abyste něco nahráli. Ale takhle o tom víkendu je to hrozně moc fajn. Takže jsme říkali, že jakmile zase bude hezky, určitě zase vyrazíme v sobotu nebo v neděli. A vždycky vás vezmu s sebou, vždycky vám něco natočím, jinak to naše centrum Brna je hodně malé, tam jako není to nějak závratně veliké na to obejít, je to opravdu otázka 10-15 minut. Nicméně my jsme se tam brouzdali, obcházeli jsme různé uličky, dívali jsme se, jak to Brno krásně opravili. A bylo to opravdu takové v pohodě. Jo, prostě člověk, když je hezky, ono to člověka i láká jít ven. V zimě samozřejmě člověk je lenivý, když jsou mrazy, člověku se nechce, jo, ale teď, jak už se probouzí pomalu jaro, tak už to člověka láká automaticky někam jít, někam vypadnout.
někam prostě zajít, prostě i kdyby to bylo na hodinku, jak říkám, dneska jsme šli třeba do města tak jakože spontánně podívat se i prostě, že bylo hezky, ale když není tolik času, ty 2 hodiny nejsou a je třeba nějaká půl hodinka, hodinka, tak stačí vylézt i třeba takhle do lesa za dům, vám to taky určitě všem doporučuju. Ono opravdu stačí i třeba půl hodina a člověk opravdu načerpá energii z té přírody, změní prostředí, vyčistí si hlavu. Já jsem předtím pracovala na takovém náročném úkolu, pořád technicky jsem na to nemohla nějak přijít, tak jsem říkala tak a dost a zastavím to. A potom, jak přijdu, tak budu mít čistější hlavu a bude mě to lépe. A taky, že jo. Takže určitě doporučuji, pokud člověku třeba, člověk pracuje hlavou, tak jako třeba já a vy taky jste třeba, co pracujete s hlavou a, nebo a jste, pracujete z domova, tak určitě je dobré každý den si udělat čas na nějakou kratičkou vycházku, i kdyby to bylo opravdu těch 20-30 minut, tak strašně moc to vyčistí hlavu a člověk může potom pokračovat v těch úkolech dál. Protože ono, když se dělá z domova, ono to taky, nemyslete si, není žádná výhra v tom, že člověk tu disciplínu musí stále hledat. Když jdete do firmy, tak tam máte jasně daná pravidla a prostě pracujete a po skončení směny odcházíte domů. Ale doma se musíte donutit, abyste opravdu valili v tom tempu několik roků a každý den, abyste prostě fungovali. A někdy ta hlava je opravdu unavená. Jo, ať už z toho stejného prostředí, tak už z jiných věcí, že tam si vzpomenete, že musíte ještě to, že když jste doma, tak mezi tím se začnete dělat mimo své práce ještě další úkoly. Když to v té práci máte fakt tu hlavu čistou jenom na ty pracovní úkoly, já to můžu srovnat, že jsem roky, opravdu spoustu let pracovala v kanceláři a teď zase to můžu srovnat, když roky pracuji z domova. A jako určitě to má strašné výhody z domova, neprojedete nic, nestratíte čas dojížděním, protože jak jsem bydlela ve vesnici, tak jsem roky od školy střední dojížděla a vím, kolik mě to stálo prostě času, kolik jsem strávila tím cestováním, jo? 2 hodiny v podstatě denně. Když to navazovalo, když ne, tak jste ztratili hodinu jenom čekáním na další spoj autobusu. To zase lidé třeba ve městě mají výhodu, jo? Že tohle nemusí řešit, šaliny, tramvaje, autobusy, všechno jezdí každou chvíli. No ale prostě ztratíte nejenom čas, i peníze vás stojí to dojíždění. Musíte se někam dopravit, i když třeba vám není zdravotně dobře. A když pracujete z domova, tak i když třeba, já jsem tady dělala třeba i s teplotama, jo, když už je to fakt nevydržení, tak si fakt lehnout musím jít. Ale vždycky se to dá nějak udělat, dohnat zase později, třeba večer. Takže člověk víc té práce paradoxně doma udělá, když samozřejmě je ta disciplína nastavená v té hlavě. To je velmi důležitá. Ale zase to má svoje nevýhody. Nejste tak v kontaktu s lidma, musíte si ten kontakt uměle vyhledávat, musíte se stýkat s přáteli, takhle já to dělám, musíte chodit ven, jezdit na různé výlety, aby prostě jste kompenzovali to, že nepracujete v kanceláři a s těmi lidmi denně nepřicházíte v kontaktu. Takže opravdu každá ta práce má svoje úskalí a svoje pro, velká pro a svoje proti. Takže to jsem akorát chtěla říct, no a samozřejmě jsem vás chtěla takhle pozdravit, jo, protože tam máte spíš záběry s hudbou, chviličku v parku jsem vás pozdravila, ale mě to, by to nedalo, to bych nebyla já, abych vám něco zase nepopovídala, jo, takže opravdu moc fajn procházka, člověk zase z toho můžete čerpat a zítra do nového týdne s vervou pracovních úkolů spoustu a zase jinak naladěný. No a jinak budu ráda, když mi dáte vědět, jak se zase máte. Napište mě to strašně moc zajímá. A ještě stále zatím se můžete zapojovat do velikonoční soutěže. Opravdu stačí smajlík, cokoliv, jo? Dejte o sobě vidět, abych si podle těch vašich komentářů napsala vaše jméno nebo prostě vaši přezdívku, abych potom při losování to mohla napsat. Takže já nepotřebuji dlouhosáhlé komentáře. Při té soutěži opravdu stačí dát jenom o sobě nějak vědět, čímkoliv, kytkou, srdíčkem, jakýmkoliv smajlíkem. A opravdu by byla škoda, abyste o to přišli, tady o tu velikonoční soutěž, nebo chcete-li po velikonoční spíš soutěž, to tak vypadá, že to bude. Já to chci nechat co nejdéle, aby všichni měli možnost. Přichází mě tady spousta nových sledujících, tak jako zase by bylo nespravedlivé losovat a nedat šanci i těm novým sledujícím. Všichni mají stejné právo se účastnit této soutěže. Soutěž v podstatě jenom o tom napsat nějaký komentář, nic tam nepožaduju, nějaké odpovědi na otázky a podobně. Tak a to je vše z toho pozdravu. Doufám, že se máte nádherně, že vám je dobře hlavně zdravotně, že netrpíte nějakými virózami, že se vám vede dobře, že ten přechod vládáte dobře, ten zimní na to jarní.
No a očekávejme krásné dny. No je pravda, že teď se má trošku ochladit v týdnu, nicméně není tam déšť značený. Má být sluníčko, ale trošičku chladněji, má být i nějaký mrazík. To víte, je březen, nemůžeme tady chtít, aby hned bylo 25 stupňů. Mějte se krásně, já se zase přihlásím. Ahoj. Tak ahoj, já vás zdravím zase v dalším dnu. Dnes už máme středu 20. března. Strašně moc nám to utíká. Já jsem se nachystala, pojedu do města teď po obědě, tak jsem si říkala, mám trošku čas, tak vás trošku pozdravím. Nebudu si brát aparát sebou s tím velkým objektivem, ale vezmu si telefon. Nějaké menší záběry vám cestou udělám, ale s tím, že já jedu po úřadech, jdu vyřizovat, takže moc zajímavé asi záběry tu moc nebudou, protože jedu do takové čtvrti, kde jsou právě ty úřady, není to úplně v centru města. Tam nic moc zajímavého není, ale můžu vám klidně něco nahrát, nějaké prostřihy. A to už si myslím, že tady z tohoto videa uvidíme, kolik těch záběrů mám, že už by to bylo asi vše. Chtěla jsem takhle vám poděkovat za vaše reakce, komentáře pod videí, že jste aktivní, že komentujete, že se hlásíte, dáváte různé lajky, dáváte také různá znamínka jako srdíčka, smajlíky, abych věděla o vás, jo, protože samozřejmě je to pro mě opravdu výborná zpětná vazba. Já pořád nechápu, jak někdo může nějaký tvůrce vypnout ty komentáře, protože potom člověk neví vůbec, kdo ho sleduje, nemá ty zpětné vazby. Já nevím, já bych, to už jsem právě zmiňovala v předchozím videu, že já bych takhle to nemohla mít. Já prostě potřebuju pořád mít kontakt se sledujícími, alespoň takhle těmi zprávami. Chci vás strašně moc takhle pozdravit. Máme dnes 20. venku nádherně. K večeru se má to trošku pokazit, mělo by pršet, ale pořád se to počasí má držet na nějakých těch 12-10 stupních, buďme za to rádi, protože já jsem se dívala na vzpomínky na Facebooku před 3 lety v roce 21 v březnu, zrovna 20. byl sníh, bylo tady nasněženo, borovice úplně plné sněhu, nánosy, takže byla velká zima ten rok. Já si i pamatuju v tom 21, že opravdu my jsme ty zimní bundy k večeru nebo ráno nosili ještě do května. Takže buďme rádi, že to takhle přichází to jaro dřív, už všechno rozkvétá. Je to krásné, já se chystám koupit narcisky, za týden a něco už budeme mít Velikonoce, tak nějakou menší výzdobičku určitě udělám, pokud udělám, tak vám to nahraji, ale spíš moje výzdoba bude spočívat v tom, že koupím nějaké pěkné narcisky, typicky vlastně jarní květinky a udělám si takové zátiší na stole. Vajíčka budu také barvit, ale jenom tak prostě symbolicky, protože už jsme dospělí lidé, takže určitě to nějak nebudeme hrotit. Já se přiznám, že já ty Velikonoce aj zas tak nejsem zvyklá slavit, protože my jsme celý život, když jsem byla malá, vlastně až do dospělého věku jezdili k jedné tetě. Tady za Brno, vždycky se tam všichni scházeli, celá rodina, a ty Velikonoce se odbývaly tam. A nebo později, když ta teta, to byla vlastně mamčina teta, moje už to byla prateta, tak když zemřela a už ty Velikonoce u ní neprobíhaly, tak jsme začali jezdit do Polska k rodině. A tam teda je to velká sláva, tam ty Velikonoce, jak říkám, už jsem kolikrát zmiňovala, jsou brané víc jak Vánoce, takže zase se odbývaly tam u babičky, která žila, samozřejmě už nežije. Takže teď už prostě my ty Velikonoce máme spíš v takovém pohodovém duchu. A právě zvažovala jsem, jestli nám neobjednat někam pobyt, samozřejmě asi v Polsku, ale nakonec jsem z toho upustila, protože mi je jasné, že více lidí bude mít takovýto nápad, bude všude plno, nehledě na to, že ty ceny jsou napálené přes ty velikonoční svátky, protože jsou tam různé programy v těch hotelích a tak dále. A my si raději opravdu vyjedeme přesně těsně po těch Velikonocích a já si myslím, že to bude příjemnější. Takže se zase můžete těšit na nějaký cestovatelský vlog. Zase ťukám, protože vždycky, když to tady oznamuji, tak vždycky to potom se zhatí, buď nemocí nebo něčím. Takže pro Boha zaklepávám, aby to vyšlo. Já strašně ráda pro vás natáčím ta cestovatelská videa. Určitě budu ráda, když mi do komentáře i napíšete, třeba co byste tam chtěli ještě vidět, jestli chcete dopodrobna více třeba recenzi toho daného hotelu. Já se snažím ty hotely teď prostřídávat, abyste tam měli více těch ubytovacích zařízení, abyste mohli podle toho si třeba i vybrat, kdybyste se chystali do lokalit, kam my jezdíme. No a prostě takhle nějak chceme zahájit to jaro. S tím, že ten duben, co se týče naší rodiny, tam máme hodně úmrtí, v dubnu nám umřelo hodně příbuzných, takže ten duben pro nás není tak moc zas veselý měsíc.
Nicméně trošku to umocňuje a trošku to spravuje právě ta nálada, když to jaro se už probouzí takhle brzy. Já se přiznám, že já jsem si to letošní zimu moc přála, tak jak jindy se v zimě vyžívám, miluju sněžení, miluju tu atmosféru, když je sníh, ale letos to fakt bylo o ničem. Bylo spíš šedisko, bylo takové pošmourno, bylo to, jak kdyby celá zima probíhala v duchu listopadu a listopad je takový nejprotivnější měsíc. Já jsem vždycky upřímně litovala kamarádku jednu, kterou jsem měla. Ona chudera už tedy nežije, ona umřela předčasně, ale ona vždycky ta Romča slavila narozeniny 11. listopadu a já jsem ji vždycky litovala. Já říkám, to je strašný, zrovna tady v tom období, ona z toho byla taky nešťastná, ale nikdy si nevybereme, kdy jsme se narodili. Já třeba slavím narozeniny v únoru, některý rok v únoru bylo hezky, už jako kdyby jarně, některý rok zase ještě zima, jo, určitě vy, co jste se narodili v létě nebo v takovém tom brzkém jaru, duben, květen, tak to máte určitě lepší, ty oslavy už jsou takové veselější. Jinak včera byl Josef, my jsme to doví jak neslavili, protože to bylo v týdnu, v pracovním týdnu, tak samozřejmě s manželovi jsme popřáli, mamka mu koupila nějakou bomboniéru, manžel teď ještě sladkosti nemůže, protože pořád se mu hojí ty zuby, dneska jdeme všichni na úřady, mamka nás jenom doprovází, aby neseděla doma, tak my ji vždycky bereme, nebo já se snažím ji vždycky brát, aby prostě trošku vypadla, aby zase změnila trošičku to teritorium, protože co je strašně důležité, pokud máte doma někoho v seniorském věku nebo sami jste, tak je důležité prostě, aby člověk byl pořád společensky tak nějak aktivní, protože není nic horšího, když ten senior, když se na něho zapomene a třeba ta rodina ho nechá o samotě někde a prostě oni potom chátrají starší lidé. Já jsem to viděla u babičky. Babička nechtěla potom už nikde cestovat, i když ona byla cestovatelský typ, jezdila z kluby seniorů, když ještě byla mladší. A potom, jak už nemohla a hůře chodila po té 70, tak ona chudera zůstala právě na tom domečku, o samotě, ten byl blízko lesa, jo, a to už pro ní, když byla ještě super čupr, tak samozřejmě ten les byl pro ní náboj, chodila ven, všechno, ale jak už potom měla problémy, co se týče chodidel, nohou, kolena, tak já vám řeknu, že opravdu bylo vidět, jak ona tam chátra. My jsme si ji vzali domů, ale ona vždycky spěchala zase zpátky na ten svůj dům, ale myslím si, že to jí moc neprospělo. Jo, takže fakt je důležité toho seniora držet v nějakém tom duchu aktivnějším. A co si určitě myslím, nemusíte se mnou sdílet můj názor, ale já vám říkám názor jako ze zkušenosti z mojej rodiny. Určitě je lepší, když ve starším věku ten člověk dožívá ve městě. Neříkám bydlet v centru města, někde v prašnosti, v rachotu, v hluku, ale být prostě třeba i na okraji, ale být ve městě. Tam, kde jsou služby, kde se pořád něco děje, kde ten starší člověk vyjede, kde si nakoupí do nějakého nákupního centra poblíž domova, poprochází se, podívá se, je trošku v centru dění, když ten senior je někde na vesnici osamocený, tak to, co mu dřív třeba vyhovovalo v tom starším věku, já to vím ze zkušenosti z naší rodiny, už je to špatně. Jo, a třeba vím, že já kdybych nebyla vlastně mladá, když jsem to moc neřešila, ani jsem v podstatě nevnímala zase tak takhle tyto věci, tak kdyby ta babička žila déle, tak já bych určitě se snažila i směrovat na město, jo, aby jsme se tam třeba přemístili, nebo protože nic není horšího, když ten starší člověk pak zůstane sám. A já vám řeknu, to potom strašně moc ten člověk chátrá. Chátrá, i když si to sám nemyslí, protože starší člověk to na sobě nepozoruje, myslí si, že je pořád stejný, není to pravda, jo? Takže já si myslím, že určitě toto je mnohem lepší pro staršího člověka. A nebo pokud se žije na vesnici, tak aby žil dohromady s rodinou. Určitě ne, jak to bývá, hodně to vidívala jsem u nás na té vesnici, že starší ho nechali v nějakém starém baráčku, mladí si postavili novější a prostě úplně kašlali na ty starší lidi. A ten člověk tam potom samozřejmě logicky, když mu odešel i ten partner, tak chátral. My máme právě v té vesnici, odkud pocházíme, mamka tam pořád jezdí, protože tam jezdí do toho spolku seniorů, tak tam vidím, že tam je nespočetné množství domů, kde žijou jenom většinou ženy, starší, kolem 80. A opravdu je to na té psychické kondici u nich jako znát. Je to vidět, že jsou tam sami, opravdu v kotěhulkách, jo, spoléhají jenom na to, že ta rodina je přijde jednou za měsíc navštívit, to je hodně málo. Takže to jsem chtěla jenom říct tady ohledně toho, jo, nezapomínejte tady na tyto věci, protože všichni jednou zestárnou, pokud samozřejmě se dožije člověk toho věku. A kdo ví, jak co bude do budoucnosti.
Jinak zase pořád zmiňuji a opakuju, radovat se z maličkostí, kor tady v té těžké době, zvláštní době, kdy se pořád zastrašují lidi válkami, pořád se utahují takzvané opasky zbytečně, jo, je tady prostě opravdu napnutá atmosféra ve společnosti, já to vidím, že jednám s lidmi, vidím, jak lidé jsou podráždění, já toto vůbec v minulosti neznám. Jo, lidi byli úplně na tom jinak, přibylo psychických chorob, mám známou psychiatričku a ona říká, že praskají ordinace ve švech, že už ani nemůžou nabírat někteří psychiatři nové lidi, že se objevují psychické poruchy u dětí, protože logicky, když ta žena je těhotná, prožívá nějaké stresy, ať už existenční nebo jiné, tak se to promítne i do toho právě dítěte. Jo, to je prostě vědecky podloženo. Takže opravdu přibylo strašně psychických poruch, nemocí, poruch osobnosti a opravdu, jak mě ta známá řekla, je to civilizační choroba. Je to z této doby, jo, kdy prostě lidi většinou nejsou spokojení, s kým se bavím, kdo třeba si žil normálně, tak najednou v této době ty lidi si už žijí hůř a ono se to potom propíše. Takže to jsem jenom chtěla, určitě nechci tady zabředávat do té politiky a já nenahrávám proto, abych tady negativizovala. Takže radovat se z maličkostí, já si za chvilku půjdu dát polévku s manželem, máme ještě čas, je nějakých 11:15, my se chceme po 12. vypravit do toho města, až začnou zase otevřené úřady. Měli jsme nějakou práci dopoledne, jinak já mám raději, když chodím po úřadech dopoledne, přiznám se to odpoledne, to už bývá špička, už je to takové prostě zdlouhavější, i ty úředníci už jsou takový protivní, unavení, což jako rozumím, to chápu, ale dneska nám to dopoledne nevyšlo, takže právě se vypravujeme po obědě, uvidím nějaké záběry z telefonu, aspoň vám tam zkusím dát. No a jinak, chci vás všechny moc pozdravit, budu se těšit na vaše komentáře, popřeji vám moc krásné, hlavně pohodové brzkojarní dny a doufejme, že už zima se nevrátí. Zatím se mějte moc hezky. Ahoj. You don't care what you're doing to me. I've been down in the ruins so deep. All the games they